Co se to děje? Kam jsem se to dostal? To vypadá jako město. Tolik týdnů na lodi. Zajímavé. Nějaká civilizace. Civilisté spíš jenom dělají zvuky, než mluví. A já jsem herec Silorta, zdravím vás u dnešního videa. Dnes máme první epizodu z naší nové survival epizody série z Minecraftu 1.18.1. Ano, konečně jsem se rozhodl zahrát 1.18. Ale není to nic obyčejného. Je to nová série, která bude trvat opravdu spoustu, možná měsíců, možná fakt dlouho, nevím. Chtěl bych ji táhnout zatím do 19. Což je, jo, za fakt hodně dlouho. Tady to intro, co je, tak já už jsem to natáčel. Ale jak si zapomněl. Zaflop natáčení, takže já jsem si to už připravil. Lodičku, načil jsem nějaký drevo, spavnul jsem se v akáciovém biomu. V tom ve No, akáciovém biomu. A právě to jsem našel tady vesnici zrovna. Takže jo, jak vidíte, teprve jsem dostal Achievement Sweet Dreams, protože ten svět je aktivní asi 3 minutky. Ty krávo, tempo. OK. Jo, dobře. Takže o čem bude tady ta série? Prostě chci udělat dlouhou survival sérii. Něco jako dělá Pedro třeba. Připomínám teďka. A chci právě začít teďka v 1.18, protože tady jsou ty nádherné jeskyně. Tohle video je natáčené asi hodinu po tom, co vyšlo vánoční speciál z Minecraftu se špagetou. To mi možná toho taky trošku přinutilo. Ne on, ale ta absence toho, že jsem hrozně dlouho nehrál toho, že server už není ten můj, protože hosting měl menší update a všechno bylo smazáno. To je taková menší smůla, ale bedna. O, knížka. Chlapa. Dobrá. A krásný výhled. Já se jdu potom podívat do toho templu. Ten vystříš se jedna a vystříš se dva, to prostě, že dlouho tady nebyla žádná survival série. Většinou to byly módové. Tak proč nedát na něho? Takže, musím najít tu postel, co jsem si tady placenil. To bylo někdy tamhle. Co nevím. Jinak hraje se to. Hraju to na obtížnost normál. Asi to takhle oknu. Hraju to teda na normál, jak můžete vidět. A hraje to na svět, na nastavení velké ty biomy. Videa budu mít do 15 minut, max půl hodinka. Právě tady kvalitě, jak už to u mě znáte, ten Minecraft, a co to tamhle je za vodu. Dobrá, snobem štěstí, tam jsem udělal ruin portál. Taky podívat, teďka popatrně. Já nemám bohužel kompas sebou, ale můžu si ho udělat. Jinak je zapo... Já, to je, prosím vás, zkuš to, se nelekejte, tady respekt. Můžu si, když tak, mám zapnutý inventory, jo? To je další věc. Plus ještě, aby jsme, když tak zemřeli, tak se... A, fuck. Tak to udělám ještě jedno, ještě takhle. Tak, world spawn. Teď je menší zásek, protože se to spouští ten lan. Dobrá. Jdi mi na to. Tohle je nejlepší způsob, prostě zničit ten pressure plate. Než tam random skákat. Máte ty antičky zdarma. Emeraldy, diamantový horse armor. Golden armor. Goldy, spoustu tam
Nejaký to železo, hodne zlata a hodne kostí. Hodne gunpowderu. Hodne sa rozpisku. Hodne písku. Ja padal som. Viete co, ja padal taká zaujímavá vec. To takhle si předělat ten chrám na náš domov. Jo. Prostě první naše báze bude v templu. Co myslíte? Já myslím, že to je dobrý nápad. Takhle. Železo se budu šetřit, udělám si třeba nápadku. Takhle, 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 takhle. A hlavně musíme teďka najít nějakého villagera, který nám bude vydělávat. Bude vydělávat. Neboli třeba nějakého. Jsi obyčejný blbec, ty taky. Řekněme, že tady ta vesnice nedělá prosperitu. Vidím tam farmáře. To je tak. Za 20 vyjdu jeden emerald. OK, ty jsi drahý. A to je asi tak jediná možnost, co tady máme, no. To prdele. Škoda, že jsem nenašel vesnici v tom jako... Jau, to jsou, jako máme tady spoustu těch vidů, vid bloků. Že bude hrozně chvilebo. Ale jo, my si tím dokážeme vydělat. My si tím dokážeme vydělat na něco. Mám z vás taky skoro vidů. Jeden farmer guy, tamhle. Tak to je 3, 3. Tak, super, zbavili jsme se otravného prvního levelu, který je hrozně zpomalený, protože bychom museli sbírat brambory. A za jeden, za 4 mi dovolil 4 hopka. OK, to je docela pěkný. 6, 1, pevný. To je docela drahý, kámo. Ale my budeme spíš odpůsobovat. Tak kočka pom. S tím výjdem, protože tohle je tady hromada. Chleba si uděláme pár kousků. Jako nevím, kolik na těch 20 kusů, 30 kusů chleba si uděláme. Tak. Kdy barák bychom si... Jo, asi mimo ten. Ale chce to baráky tady. Takže pro zatím si třeba zabereme. To mají televizi. Jsme se tady v Česku. Takhle, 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 takhle. Tak, je tady to spoustu. Takže, vem si tohleto, vem si tohleto. Vem si tohleto. Tak si to nechám. Uděláme si. Raz, tři, čtyři. Tři chleby navíc. Zase máme dva staky. Zase tři chleby, máme 10 chleba. Jdeme prodat. Pak díky za semínka. Tam má ten kompost, no. Dva. Život v poušti není špatný, ale je tady mrtvo. No, on skoro po chlebech. Ty věci jsou jedno. Málo zásob. Když si chleba, málo zásob. Dobrá. Já se vrátím k lodi. Já se vrátím k lodi. A myslím, že možná se přes...
Děkujem, budu hledat dál, protože jako tady ta vesnička není špatná, ale nic tady není. Jako máme dost těch emeraldů. Můžu nakoupit jabka od něj, co bych mu mohl udělat, no. A jaký emeraldy se bude šetřit, když jsme nahoru našli vesnici. Bychom měli našetřit nějaký kámen. Těch tvírů tady je. Kdybych to stěžil všechno, tak jako budu dát tolik chleba, že si teď můžu mít týden, jo. Dobrá, tak kolik z toho bude? Raz, dva, tři, čtyři, čtyři a něco z toku. OK. To má další forma. Mohli vyrejdovat. Dobrá, tak já si dám svůj loot. Česku tady necháme. Ten tady necháme pro chantum, máme dvě postele, bohatě akorát. Tady mám náhradní lodičku. Tak vyrážíme. Tam jsme nic nenechali zbytečnosti, tam jsme nechali zbytečnosti v podstatě. Takže já to teďka střihnu a vydám se na cestu, dokud něco hezkého nenajdu. Hele, portal. Dobré, tak se ještě podíváme sem. Ještě sem. No a prohledáme portál, akorát to zakončím. První epizoda 15 minut. Což si, aby ty epizody měly nějakých 15 minutek, takže s tím počítejte. A link, a budu vycházet pravidelně, vždycky budu chtít. Wow, jenom na gety. Kursofony, to je jedno. Gold na pol. To dupne. To neudělám, to neudělám, to dupne. Si nevěřím. Tady vyspět. To nebudu hledat dlouho, jestli budu hledat kamen na Netherdix. Můžu z toho kompačně udělat. Dobrá. Dobrá. Dobrá, to bylo to lopatku. Co je nevím, pěkně, from course of vanishing. Vím, tohle není dvakrát efektivní. Hele, kámen. Stačí tři kusy na zlato. Dobrá. Tak razíme pryč. Heineken crafting table, takhle. A kamery kompaš. Jau. Prosím, padni z toho, prosím, padni z toho, prosím, padni, prosím. Píči. Aran. A jsme se ujistili, že stáhne moc zlatý blok. Nebude. A já nasedám na svoji lodičku a pro dnešek se tady s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámy.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.